byt Černá v Pošumaví. Byt je ve zvýšeném přízemí. Jedná se o byt cirka 70 metrů čtverečních. Byt je momentálně obydlený. Toaleta. Obložená koupelna. Už vcházíme do kuchyně. Přecházíme do obývacího pokoje. Obývací pokoj rozdělen na dvě části. Ložnice. A obývací pokoj s pracovnou a prostorní dětský pokoj. Výhled z kuchyně na malé Lipno fotbalové hřiště.